Dámy a pánové, vítejte u nového videa, kde my se dneska podíváme na 30. kolo reakce na výsledky Premier League. Je to samozřejmě soutěž, kterou sledujeme většina z nás, nechci říct všichni, protože vím, že někteří ne, ale já především všechen můj zrak takzvaně jde na Premier League, protože za mě je to prostě nejlepší liga světa a dobře se na to kouká. Tohleto kolo bylo jedno z těch nejzajímavějších, protože byl jeden jediný zápas, kde nepadl ani jeden gól. Je v každém dalším zápasem padly minimálně ty góly dva, takže dneska máme co rozebírat. Chceš vidět bonusový obsah a zároveň tak podpořit moji tvorbu, kupuj Hero Hero za 3 eura na měsíc, kde mimo jiné v rozborech můžu ukazovat přímo highlighty z daných zápasů Premier League, což tady na YouTube nemůžu. V tom je Hero Hero lepší, takže pokud mě chceš podpořit, budu rád, si to koupíš, teďka užívej dále video. Chtěl bych začít od konce, protože hele, začít na konci není nikdy špatně, někdy jo, teďka ne, protože tohle je ten jediný zápas, ve kterém nepadl ani gól, bylo to Cityčko s Arsenalem zápas, jakoby o titul. Samozřejmě všichni víme, že Liverpool, Cityčko, Arsenal jsou ty tři týmy, co tam o ten titul bojují, jsou tam i další zajímavější souboje, ale tohle to měl být zápas kola, zápas, který jsme i typovali na Discordu, kolik skončí, já jsem tam dával, že 2-2, nakonec se sotva vystřelilo na branku a bylo to fakt jako crazy. Nudný, bylo to jeden z nejdůležitějších zápasů. Byla to prostě taktická bitva. Samozřejmě musí se uznat kvalitu těch hráčů a trenérů, ale zase na druhou stranu pro fanouška nic moc zápas. Úplně jasný hráč zápasu byl Guardiola a má taky podle toho hodnocení. Samozřejmě klasicky to bereme z tyhle ty stránky. Od mob, oší klasika a Rodri byl skvělej, s tím souhlasím. Haaland byl 6,3 hodnocení tady, já bych mu dal kámo klidně jako 4 a on prostě tuhle tu sezónu, i přesto, že je furt nejlepší střelec, vede o 2 góly před Watkinsem, na to si taky samozřejmě podíváme. To není tak, jak minulý rok, měl tam jednu dobrou šanci z rohu, kde stačilo dát tapinem gól, ale jak je v nějaký asi psychický nepohodě, tak to prostě neproměnilo. Bylo mi to strašně líto. Na druhé straně byl Saliba dobrý, podle mě Ben White, Benjamin White, což si zasloužil mnohem lepší hodnocení jak 6,8. Saka 5,7, úplně zaslouženě, protože Guardiol si ho strčil fakt jakože do kapsy. Hodně lidí se asi strachovalo, co Ortega Brance, ale nakonec dával jeden jediný zákrok, kde myslím střílel kamo Trossard nebo někdo v závěru zápasu a jinak žádná další šance tam nebyla. To bylo nepříjemné, že netka ve 27. minutě se zranil Ake, což vidíme tady, a šel hrát Rico Lewis, můj oblíbenec, i přesto tam plnil tu pozici box to box záložníka, ale bylo to úplně k ničemu. Protože že Grealish a Doku trošičku tu hru rozhejbal, ale i tak to nestačilo. To znamená, že vlastně oba dva týmy, jak kdyby tak trošičku prohráli v úvozovkách proti tomu Liverpoolu, protože Liverpool prostě teďka díky tomu jde nahoru. Tím pádem automaticky musíme navázat právě na ten zápas Liverpoolu s Brightonem, co jsme ještě furt v nedělu, to jsou ty nedělní zápasy, potom se vrhneme na začátek soboty. Ale takhle mi to navazuje na ten titulovou bitvu. Liverpool začal velice špatně, kámo. Minuta 50, Welbeck do toho říznul z vápna a urval docela hezký gol. 60 000 lidí kámo na Anfieldu, myslím, že nebylo úplně nadšených. Ale i přesto zápas otočili a mají tak náskok hele 2 bodů na Arsenal a 3 body dokonce na Cityčko, ojojoj. Celý zápas byl, hele, musím říct, že Diaz a tomu ještě jeden gol neuznali, ale byl úplně skvělý. 8,1 hodnocení, Salah byl dobrý. Ten Bradley, já si myslím, že to, že se Trent Alexander-Arnold zranil, ani není teďka už takový problém, že ten Bradley už teďka tak 5-6 zápasů hraje úplně neuvěřitelně. A jestli ho někdo má oči ve fantasy lize, tak se vám to velice hodilo. Dokonce 2x střel na branku, šlo to, nebylo to nic moc, prostě a to je jedno, jeho práce je spíš ta defenzivní. I když, jestli bude hrát kámo, podle mě čím dál víc, tak začne být takový fakt Trent Alexander-Arnold Regen s tím, že bude hodně nahrávat a ten, hele, mám pocit, že je dobrý, že na ty pozici se vlastně jenom změní jméno a playsta toho hráče je dost podobný, což by bylo dobrý, i kdyby Trent Alexander-Arnold odešel, protože jsem slyšel něco o Realu Madrid, ale nevím samozřejmě, to jsou zatím jenom rumors, ale uvidíme. No hoši, ale jsme tady St. James Park, to znamená domácí stadion Newcastle a začínáme celý kolo, začalo totálně nabouchaně, 7 gólů a už to vypovídalo o tom, že to 30. kolo bude fakt, že nabouchaný. Trošičku nešťastně pro samozřejmě pro český panoušky. Coufal hnedka ve 4. minutě fauloval a byla z toho penalta. Izak tak proměnil jednu penaltu. A potom ještě v 77. minutě druhou, k tomu se samozřejmě dostaneme. Potom West Ham úplně krásně, už dívejte se, dal na 3-1. Ty situaci, ty to máš zavřít, nedělat blbosti a hrát v klidu. Jenže prostě přišel hoší Harvey Barnes a 83. minuta, to byl pěkný gol mezi kámou nohama golmana, to se jako stane, ale v ty 90. co to tam urval za rouru, pěknou kámo, fineska zatočená na tyčku, otočka Newcastle na 4-3 a Newcastle tak, hele, na 8. místě má zápas dobrou na West Ham, reálně může skočit na 46 bodů předně, drží ty naděje na pohárovou Evropu, na nějakou evropskou ligu do další sezóny, ale bude to tam dost vyrovnaný, protože Brighton jim dechá na záda a vlastně furt, Chelsea je vlastně furt taky ve hře, protože má zápas vlastně 2 dokonce na West Ham, to je reálně 6 bodů a oni by mohli až před, no, bude to ještě zajímavý,
Joši, těch posledních 8 kol, pro některých 8, pro některých 9, pro některých 10, bude dost crazy. Za mě hráč zápasu byl 100% Joši, ale Izak, který když se k ty penaltě postavil, tak to dvakrát poslal, 9-2 hodnocení, to je skvělý, ale myslím si, že Harvey Barnes z těch 8,9 by měl být na 9,2 stejně jako Izak, protože ty dva góly byly a můžou mu poděkovat, můžou poděkovat. Co ufal, 5,3 hodnocení, bohužel Kudu s novým sestřihem dával pěkný gól, Antonio využil, když dávali na 1-1, tak se hlavně ukázalo, to co vždycky říkám o těch obráncích Newcastle, že oni prostě jsou dobří třeba při hlavičkách a osobních nějakých soubojích, ale když jde o rychlost, tak je to úplně v koncích. Úplně v koncích. Tam šlo jasně vidět, že Antonio obou dvou utekl za obranu a byl to jednoduchý gol, že prostě obránci Newcastle, kam jsou stejně rychle asi jak já, prostě nic moc to není. Ale i přes to hele Newcastle může být rád, že mají Harveyho Barnese a že jim to zachránil a držou. To bude důležitý zápas, protože jako v tabulce oni jsou vedle sebe, to je důležitý zápas jako blázen. Máte Bournemouth, Everton, další zápas, ne tak asi moc zajímavý, byl zajímavý v tom, že padl gól potom v 91. minutě, což mám pocit, že Evertonu velice, velice uškodí. Oni jsou samozřejmě, jsou teďka mimo, ty sestupové pozice jsou na 16. místě, ale ty body nejsou tak jo, hele, jsou to 3 body, jo, to je jedna výhra. A Everton už minulý rok byl v této situaci, kdy bojoval o to do posledního kola, aby nesestoupil, nakonec to padlo na Leicester, aby se jim to letos nevymstilo. Můžou být rádi, že jim vrátili nějaký ty body zpátky, jinak by Everton na tom byl velice, velice bídně. Je pro mě nezajímavý zápas, Joši, viděl jsem jenom highlighty tohohle zápasu a jediný, kdo mě tady zajímá, je Brent White a je tady Pickford, co je samozřejmě jednička anglický repre, ale já mu nevím, Brent White odejde v létě do United, si myslím, Onana by měl odejít taky, pokud se nechce úplně zapít tady a Pickford, kamo jeho budoucnost, nemám sakra tušení. Zajímavý zápas byl Chelsea a Burnley, Joši, kdy padla červená karta, dostal Asignon, byla z toho penalta, Vincent Kompany na lavice se úplně kamo naštval, dostal redu hnedka taky na lavice, takže ho museli vyvíst kamo v poutech, byla samozřejmě sranda, ale vlastně nebyl tam. A Chelsea, Joši, 2-2 remízka, kdy Palmer dával v penaltu ze 44. potom dával 78. ale hnedka za 3 minuty srovnával potom na 2-2, to bylo z rohu, pokud se nepletu. A Burnley bere jako velice důležitý bod, protože se na to podíváme, Burnley je teďka 30 kol, má jenom 4 výhry, což je nejmíň, no se Sheffieldem samozřejmě, ale Sheffield já beru úplně dole. Ale kdyby teďka Sheffieldu se podařilo vyhrát, tak by měli stejně požadovat jako Burnley, ale Burnley jistě směřuje k tomu, že se vrátí zpátky do druhé anglické ligy, protože třeba ten Luton, k tomu samozřejmě dostaneme za chvilku, to nechci řešit. Ale Chelsea bez Palmera by byly podle mě 15 taky, jo, by the way. Palmer má přes 20 gólů, pokud se nepletu za tu sezónu, každou penaltu, kterou Kompany snad promění, teďka dával panenku, což bylo velice pěkný. Ale při kurzu 6,50 na remízu, jestli tam někdo fakt hodil, tak si pěkně vydělal. Já nevím, co s tou Chelsea, ona prostě ti dokáže potrápit tamhle Manchester City a hrát si na dobrý zápas a potom hraju s Burnley, který má červenou kartu. A ta červená karta padla ve 40. minutě, takže ty zhrál celý jeden poločas plus 5 minut k tomu. Kámo, bohráče navíc a nejsi schopný stejně ten zápas třeba vyhrát o 3 góly proti Burnley, který kámo bojuje, aby se vůbec zachránil, což se jim ani nedaří. A ty bojuješ Chelsea o Evropu. Nerozumím tomu, můžou být fakt Chelsea rádi, že tam ten Palmer přišel a zachraňuje. Nottingham Forest, což je Crystal Palace, je to tak, že Crystal Palace je takový docela v pohodě a podle mě ten sestup by tam byl, kdyby maximálně fakt prohráli úplně všechno, ostatní týmu se dařilo, ale Forest o svoji pozici bojuje, protože Forest hoší 22 bodů, když tomu jim zebrali body a vlastně jsou na tom úplně stejně jako Luton, to znamená, že jeden z těch týmů je 100% jako adept na to, aby doplnil Burnley a Sheffield při sestupu, proto pro Forest tohle bylo důležitý, když Gibbs White naservíroval úplně kamo krásný, fakt jako krásný balon na hlavu Wooda, ten 61. tě srovnával na 1-1 a ten Gibbs White, já nevím, co on v tom týmu dělá, fakt to nechápu, ale Wood se ukázal, kamo byl zády brance a hlavičku to úplně krásně přehodil a golman Henderson neměl šanci, potom tam Henderson měl ještě pěkný zákrok, jeden nebo dva, ale už 1-1 zápas a za mě takový dva, to podle mě pro českého fanouška nemoc zajímavý, upřímně, nemoc zajímavý. Já na ten Forest koukám, protože jsem na ně hrál kariéru v FC24, takže upřímně jako mě docela zajímá, jak se jim bude dařit tak dále. Přišel tam Sangare a hlavně Nottingham Forest dělá docela dobrý přestupy, vždycky při deadline, když je kámo posledním přestupy období, on fakt dělá zajímavý kousky, ale jsou v úplným hovnu, tak já nevím, co na to říct. To znamená, že Nottingham Forest se zachraňuje a Crystal Palace hoší ze 30 bodů.
bodama, 14. flag, jsou to 3 remízy z posledních 5 zápasů. Pro ně asi dobrý ten střed tabulky, no. Souboj Sheffieldu a Fulhamu, hoši, nabídl 6 gólů, to je mazec. Samozřejmě Sheffield úplně poslední, dali 27 gólů a když už dají 3 góly za zápas a ten zápas nevyhrajou, tak je to velice, velice špatný. Mezitím co Fulham je jeden jediný bod za Chelsea, ale s tím, že má už 30 zápasů a Chelsea má třeba 28, takže to vypadá sice dobře, ale dobrý to není. Ale i přitom je to jedna jediná porážka s Wolverhamptonem, kámo, za posledních 5 zápasů pro Fulham, takže 3 výhry, 1 remíza, 1 prohra je pro Fulham pěkná forma, pěkná forma. A dostali se úplně mimo to, že by jako měli sestoupit, mají 20 bodů skoro náskok na to a pro Fulham ten střed tabulky taky si myslím, že dokonalej. Jakože určitě by měli zájem o Evropu, ale to podle mě není reálný. Sheffield v tomhletom zápase vedl 3-1, Fulham byl zachráněný, dával gol Reid a dával Muniz, jestli to šu správně, 93. a to byly nůžky. Takový polonůžky, ale byly to gol na 3-3 a bod pro Fulham. Sheffield bohužel, jemu by se ty 3 body, tomu Sheffieldu by se ty 3 body hodily, protože to by byly reálně před Burnley a třeba by mohli ještě finišovat silně. Sheffield 2 poslední remízy za sebou a teďka je čeká Liverpool. Tak jak to asi dopadne, kámo, jak to asi dopadne. Podle mě tým, který se stoupí, kdyby se měl sadit na 100%. Další zápas máme Tottenham proti Lutonu, hoši. Luton je samozřejmě přesně jeden z těch týmů, kterých jsem se chtěl bavit, že oni dívej se, jo, mají remízu, mají 2 remízy z posledních 5 zápasů. Čeká je Arsenal, což je špatný pro ně, ale oni mají 43 střelených gólů, což je třeba skoro o 20 víc jak ten Sheffield. Oni umíjou Luton dávat góly, ale vždycky buď remizujou, anebo prohrajou o gól někdy v závěru. No a proti Tottenhamu to nebylo jinak. Ve 3. minutě dával Chong góla, kde on byl ve vápně úplně sám a dal to k tyčce easy goal. Potom si dával 51. Kabore, ale to dával vlastně jaká on, kdyby se nesnažil to odkopnout, to tam uklidil do prázdné branky Werner, takže to bylo úplně jedno. A Son dával takovou zblokovanou střelu do protipohybu golmana v 86. na 2-1 a zase je to v posledních 5 minutách gól proti Lutonu. Tottenham, kámo, dává rád góly závěru, je to něco jak Arsenal letos, ale Luton, kámo, ti to může, jako jim to vadí. Dívej se, jim to vadí, oni reálně mohli být tady. Mohli být klidně 15, kdyby uměli, kámo, dotáhnout ty koncovky zápasu, ty vole. Oni reálně mohli být tady, hoši. A to stejný Tottenham, kámo, je jakože v boji reálně. Když teďka vyhrajou, mají stejný počet bodů jako Aston Villa a bojují o ligu mistrů. Ta Aston Villa, ten začátek sezóny byl hezký, ale Tottenham je teďka velice, velice blízko. Ale Son to tam jako tahá neuvěřitelně. Madison má 76. Nevím, jestli Madison moc nelíbil ten zápas, ale asi v pohodě. A Vicario tam měl pěkný zákrok 73, možná by mohl být něco 7,8, možná 8. Měl tam zákrok právě velice důležitý předtím, než dal Son ten gól, taky to mohlo být úplně naopak a mohl Luton 2-1. Aston Villa, Wolverhampton. Aston Villa, přesně jak jsem mluvil, hraje o to, aby hrála ligu. Mistru další sezónu, samozřejmě byla asi v boji o titul ze startu, teď už tak nevypadá, v dalším zápase se potká se Cityčkem, což ten titul může ovlivnit, protože kdyby náhodou porazili Cityčko, což se myslím podařilo pod zimní části, tak by to bylo pěkně zlý. Prohra 4-0 s Tottenhamem, jinak ta série zápasů je fakt pěkná, kdyby se jim tady podařilo fakt proti Cityčku, což doufám, že ne, uhra pěkný výsledek, tak si to pojistil před tím Tottenhamem, budou mít pěkný náskok a Aston Villa s tím Wolverhampton, že jsme se k tomu dostali. Diaby ve 36. minutě, to byla roura z vápna jako blázen a fakt to tam trefil, kámo, na levačku. Urval to jako prase, 82 hodnocení, jeden z nejlepších výkonů sezóny. Zase nesledoval jsem každý zápas Aston Villa, ale v tom zápase se mi fakt líbil, plus ten gól, nádherný, čistý konto pro Martinez, že tady dal nějaký pěkný zákroky a vypadá, že Martinez od té doby, co vyhrál mistrovství světa v té brance, je fakt jako perfektní, kromě nějakých jako chyb, co jsem viděl na Twitteru a tak, ale moc jich není. No a máme tady poslední zápas, hoši, kde normálně, já jsem ho neviděl, samozřejmě viděl jsem ty góly, potom viděl jsem highlighty, na ten zápas jsem live nekoukal, ale viděl jsem okamžik, kdy mi na mě vyskočilo, že Mount dává v 96. minutě gól, měl to být pro jeho první gól v Manchester United, což já jsem ani nevěděl, má číslo 7, ty Magora dal první gól, když už tam hraje rok snad, a tak to je fakt jako za mě bídný číslo 7, měli by to dát Garnáčovi nebo někomu jinému, protože tohle je fakt jako bídák, ale říkáš si 96. minuta, tak to je, kámo, úplně jednoduše 1-0. No hovno, 99. 1-1. Ivan Toney, kámo, krásně zpracoval balon ve vápně, hodil to pod sebe, bylo to krásně prostředka branky po zemi na 1-1. Já jsem podle z těch záznamů potom jsem viděl, že Brentford dal v tom zápase tyčku, břevno a další břevno. A plus jeden pěkný záchrank Onany. Takže jako tady United klidně mohl zase prohrát 3-0. Já mám pocit, že ten Hag se tam zase vymlouval, že Cityčko taky sotva porazilo Brentford. Mám pocit, že ten Hag, kámo, by měl fakt jako odejít a nechat tam někoho, kdo nemluví s rajdy. Protože trenér to špatný určitě není, ale vždycky to, co vybleje za věc, jako když hrálo Cityčko z United, Cityčko vyhrálo snad, kámo, 85-15 na držení míče, 30-1 na střely.
a on řekne, že ten zápas byl vyrovnaný, že ho mohli vyhrát. Kamo, mám pocit, že neví, co říká, ale je to asi třeba něco jak já. Tabulka oší, nemáme vši, bylo to 30. kolo, ne každý má samozřejmě kvůli FA Cupům a různým věcím 30 zápasů, ale teďka právě to bude nabouchaný, jo? Hele, Cityčko, programa Aston Villa, Arsenal jede na Luton, Liverpool jede na Sheffield, jo? Takže spodek tabulky pro Liverpool, pro Arsenal by to měla být výhra, uvidíme, co Manchester City, kdyby Cityčko prohrálo, je to hodně zlý. Potom se nám blíží už pomaličku listě Liga mistrů a to bude samozřejmě jiný video. Jaký boj je tady vepředu, tři místa, tak vzadu je vlastně úplně stejný souboj, do kterého je zapletený Everton, Nottingham Forest a možná i Brentford, to samozřejmě uvidíme. Je tady, jak je to úplně červený, kámo, tady to krásně svítí zeleně, uvidíme, jak to bude fungovat. Z toho středu tabulky Chelsea momentálně žádná prohra z posledních 5 zápasů, 2 výhry, 3 remízy. Potřebovali by najít k tomu Palmerovi ještě někoho, kdo to bude tahat a hlavně nedostává zbytečně kolik. Dali 49 a 47 dostali, jo. Co jenom 2 v plusu. United třeba není v plusu nic, což je fakt jakože zlý. Ale u United samozřejmě za to může ten začátek sezóny, kdy vole ona na start dostal 10 gólů ze 2 střel. Kamo, fakt mu to jako nešlo. Jestli tě video bavilo a máš k tomu co říct, určitě to napiš do komentů. Rád tam klasicky pojedu nějaký komentáře. Budu rád, když mrkneš na Hero Hero, kde tyhle ty videa můžeš vidět s předstihem. Plus já tam můžu ukázat přímo highlighty ze zápasu, což tady na YouTube nemůžu, takže tam je v tom taková výhoda, plus podpoříš moji tvorbu. S tím, že z té částky 3 euro dostávám já 90%, na Hero Hero se berou 10, což na YouTube sčlené to tady, že dostávám 70 a YouTube se bere 30, že podpoříš moji tvorbu, já to budu moc zase posunout dál a dělat víc takovýhle videí, plus nějaký nový content. Měj se krásně, uživej den, venku je sluníčko, čus. Člověku porývám svojich lidí na menáž, bo tutaj jeden, druhý, třetí, to umírá po belách. Zdravej suka, daj dupy, zpravej říká kolega. Tempo je kreči story, že už poznal rapera. Nie věře, aféra, žonka chyba zabiera. Nie věře, aféra, impreza.